Zdarec lidi, zdarec Rickman, po dlouhé době u dalšího videa naší Let's Play série, hodně dlouhé době, Splatoon Base. Někteří jste si už jistě všimli na kanále, jakož tam pár zhlednutí bylo, tak další díl Planet Base už byl jaksi vydaný, ale už tam není. Je to z toho důvodu, že jsem byl naprostý idiot a povedal se mi takový fail. Mluvil jsem s kámošem po Skypeu a nějak jsem řešil právě, že render, no, tak jsem vypl zvukovou stopu, ano. Pak jsem to už neskontroloval nějak, nevím proč, a nahrál jsem to bez zvukové stopy. Takže nyní jsme tady zpátky na původním saveu. Aspoň mám poučení z minula, co můžu, co nemůžu. A vrhneme se na to, asi ne? Všichni se ptáte jako, co budeme dělat, ne? Přeci. Tak jednoduchá věc, budeme expandovat. Materiálu máme, že nevíme co s ním. Jen jsem udělal takovou chybu, co jsem dělával, že jsem to tady už připravil, všechno jsem navrhl, ale ty idioti dělali jednu zásadní věc. A to tu, že vlastně pro ně byly stavby prioritní, takže nějaký jídlo, vůbec, co nějaké jídlo, a nechci jíst, tady taky nechci jíst. Prostě makali, makali jak myši. Takže my uděláme jednu věc. Tady ještě. Bychom mohli přidat Mealmaker jeden. A začneme expandovat. A stoleček, abyste neřekli. Že přeci jenom tak. My máme tady kantýnu, bar a airlock. Tak. Co dál? Takže od kantýny asi půjdeme do práce, bych řekl, takže dáme build. Interior structure. A dáme si, začneme processing plantem, samozřejmě velkým, propojíme a hned na to naváže faktory, kde je faktory, jo tady já jsem idiot, dobrý, omluvte moji dočasnou absenci mysli, tak, dobrý, tak, nicméně, samozřejmě máme tohleto. Ale jak si nám se potom zvýší náklady na energii? Protože tyhle ty komponenty byly postaveny. Takže mu bude muset zvýšit i produkci energie, protože ty, když se pojí. Ne. Teď kde to je? Base management? Grid? Jo. Dobře, tak teď, když máme plný výkon a je světlo, tak máme prostě, máme dvojnásobek energie, než potřebujeme. Což není špatné. Ale chce to víc, chce to mnohem víc energie. Oxygen, no, mám taky muset stejně přistavovat. Jen jsem trochu nastydle, takže omluvte, jestli na chvilku se třeba mutne mikrák, protože se budu potřeba vysmrkat. Jak není voda, běž se nabumbát, máš žízeň. A myslím, že ta chvilka toho smrkání přijde hned. Takže vydržte. Mnohem lepší. Takže, my jsme začali, jo, tady jsme chtěli udělat tohleto. Takže base, exteriér a postavíme wind turbín. No ne, teďka wind turbínu, protože začíná noc, držu hubu, vím. Dáme jí semdle. Propojíme. Další věc, power kolektor velký. Tak. Měli bychom to trochu zrychlit, ať makají lidi. A pak všichni máte pauzu, my jste se najedli, napili, nasvačili všechno možný prostě. Jo, vy jste tady idioti, vy chodíte. Ježíši Maria, vy chodíte úplnou. Fajn, dobře, tady budu muset zapnout tohleto. Protože tohle by bylo nebezpečný. Protože ty hřiči prostě to obcházejí takovou dálkou. Vím, je to i moje chyba. Ale budete se vracet už tady tudy, takže to máte blíž ke kantýně. Tak. Běžte se najíst.
Nebo mi pochcípáte. Jak leklé ryby. Počkat, počkat, počkat. Potřebuji to zpomalit. Jak jste na tom? S jídlem? A nechci, abyste mi začali, no ty jsi unhappy. Mně mi jasný, protože makáš. Jak ty jsi na tom? Hele, asi... Tady to je v pohodě už, to už je celý, tady je to celý. A tady, hele, zatím to zrecyklujeme, ať se jdou fakt najíst, protože to by nemuselo dopadnout dobře. Takže ať se jdou na papak, na papkat. Ajajajajaj, první invadři. Dobrý, za to jsem se sem šli podívat, tak už je mrtvý, dobře. Ochranka zapůsobila velice dobře. Asi ho máme zaplatit ten starport velký, takže... Takže mě pánem vlastně, to jsem zapomněl zmínit, že už i vyděláváme něco málo, takže není na škodu. Tak... No, a vidíte, teďka už nám neběžejí turbíny. A když se podíváme na power grid, tak prostě už jsme v mínusu. Jsme přetížení, což není dobře. Takže mi budeme muset postavit ještě solární panel, aspoň jeden. Kde vidíte, prostě klesá nám ta energie. Jo, ale my potřebujeme tady to. Tak. Potřebuji počkat, až přestanou být hladový. Jo, jsem se lako, že jsme vypadli z energií. No to vím, že je to out of energy, protože jsem to vypl asi, ne? Sakra. Já počkej, nevypl. Jak to? To má být vyplý. Ještě to nepotřebuju, tak to bude vyplé. Jídlo zatím máme dostatek. Tak, nabaštěný jste. Ty kráso. No, ještě kdybychom asi postavili, možná bychom dali ten power collector, by to asi nebylo nejlepší zrovna. Máme docela dost trávníků, počkat, jo. Možná tady snížíme tohle, ať se jdu taky najíst. Musíme počkat prostě. Možná ten taky by jsem... už jí. Jíte. Hlad ustupuje, Trading ship, výborně. Podíváme se, co nám nabízí trading ship. Oh, no super, mega kolektor, bereme a jinak asi všechno. To za to zaplatíme normální peníze. Takže to bude chvilku trvat. 2000 years later, jasně. A, už to tam bude, ještě kousíček. A, výborně, trade. Tak, mega kolektor. Máme první náš technologický pokrok. Takže basement, ne. Build, exteriér, power collector. Vidíte tu krávu velkou? Ta bude stát za to, si myslím. Jo, turbíny jedou na plný výkon, to je výborný. Jo, vím, co jsme mohli koupit od něho. Součástky. Ty nemáme, koukám. No nic, tady zase rozšiřovat dál. Musíme zúžitkovat ten materiál, co jsme nakoupili, ne? Takže, nebo nakoupili. Část jsme viděli, něco jsme i koupili. Takže bar, teďka budeme potřebovat oxygen generátor. A ten dáme takhle. Uvidíte hnedka proč. Protože my postavíme vlastně tak ty kabinky, jako jsme stavili na minulé naší planetě. A ještě mi to připomíná, že my máme asi málo biologů, protože podívejte se, jak se o to starají úplně, nebo si že starají. Jak se starají tady nějací, no tady taky vůbec ne, jak jsme na tom s nima. Kolik máme? Máme 13 biologistů, takže asi si zatneme landing permission, colonist a biologist. Teď umřete klikáním, vím, tak dobrý. Protože nestíhají dávat jídlo, takže. Tak, výborně. Teď, abyste nemuseli asi chodit tak daleko, tak hned eseditujeme kantýnu, abyste tady mohli makat. Jak myši. Pití. Což mi připomíná, jelikož zase budeme rozšiřovat pití tady ty kraviny, jak jsme na tom. No, nechci to tak křiknout, ale do vůbec nám dochází voda, si myslím. Takže ještě rovnou, když jsme u toho exteriér a dáme power
Water Collector, tak to tady mám takovou řadu krásnou. Počkej, vy už ho postavili ten obří. Oh, 20 tisíc. Je to rozdíl a je plný hlavně, což je výborný. Jo, visitors nám zase zaplatí, už máme zase nějaké penízky. Výborně, výborně. No, nicméně. Tady máme co prostě, jo, bar. Tím nebudeme stavět bar. Nic v něm. Ve factory taky nechci, nejdřív ty budovy. Jak stát to s jídlem, kontrola rychlá. Vypadá to docela, docela v pohodě s jídlem, nevidím moc žlutých vykřičníků, tak je to dobrý. Takže base. A teď jdeme dělat ty kabinky. Tak velké kabinky, tam si jich vešlo, jsme jich byli schopni nacpat snad 7. Ale udělám nějakou srandu. Dám jim sem bar jeden, ne? K tomu baru to připojíme. Že prostě někteří naléváci tam budou prostě imrvére, tak to bychom asi neměli podporovat. No, nicméně, nevadí. Máme kabinku velkou. Připojíme další kabinku. No. My ty kabinky jdou strašně blbě dělat. Takže my tím pádem budeme potřebovat další oxygen generátor. Abychom mohli tak udělat nějaký ten vědec další, abych tady udělal takových dobrých 50 míst aspoň. Jsem pokusil teda. Zatím. Disable. Nám by to zbytečně žralo energii, že? Takže což my nepotřebujeme. Faktory máme, železo máme, všechno máme, lidi máme. Ale máme problém. Kde to mám to? Kde mám tvorbu na součástky? Součástky, součástky. Tady jsou? Iron Workshop. Semiconductor, spare. Potřebuji tohleto. Potřebujeme součástky. No tady to můžeme kudy dát. To by jinak nebylo dobré. Tak, tady to můžeme tak vypnout. Tady, jo, to už je připravený. Tak, běžte se, běžte se. Zatím, než to postavit, já se potřebuji opravdu zase vysvrkat. Jsem fakt nechci pady, ale prostě jsem si řekl, že já musím natočit, jo. Čekáte dlouho už na tohle. Takže vteřinku. Jsem zpět. Tak. Visitor je další, výborní návštěvníci. Jak to takhle vypadá? My potřebujeme ty součástky. Všem přestala fungovat jedna úplně, turbína. Takže teď je pro nás, tohle teďka je pro nás postradatelný úplně, takže to vypadá. My se musíme snažit prostě udělat ty součástky. To jinak nejde. Tak super, tohle už je opravený. Dvě už jsou opravený. Musíme se věnovat tady tomu teďka, sakra práce. No to jsem chtěl víc toho postavit, jako. Musím počkat, až přijede nějaký trader, a zkusím povolit ještě tohleto. Abychom měli možný. Jo, počkat. My jsme přestali hlídat ty kolonisty, co? Abychom jich tady neměli jak mravenců. 15, dobrý, ještě necháme. Nějak si se hoděj. Potřebujeme ale zvednout produkci. Asi jídla, protože nám jak si tak trošku koukám, že nám tak trošku dochází. Nebo tady, tady ne, ale tady. Tak, tady jsme to opravili. Výborně. A že by? Ne, kolonista. Jeden? No, tak to ještě můžeme nechat asi. To je ještě docela dost potřebujeme věcí opravy, takže. To je decentní. Ah, visitor z shipa, to nechci, já chci. Trader. Tradera, potřebujeme obchodníka. Nic, můžeme tady s tím zase dát. Kabinky. Naše milé, roztomilé kabinky. Tak. Další kabinku. Velkou. Použijí tam nějak.
Na prcnu, šup. A jako proč nejdeš? Tady jdeš, tady ne. Jo, možná asi vím proč, kvůli tady tomu. Nevadí. No, nic, máme tady. Zase další 4 kabiny, možná dáme ještě jednu tady. Tak, to necháme bejt. Tady funguje jako mravenci, to když se podíváte na to, tak to je jako fakt mraveniště. Že by někdo? Ne, kolonista, ale už asi nepotřebujeme tolik kolonistů, takže base management, landing permission, kolonist. Tady máme, no, máme 16 těch biologistů. Cože, cože? Zabít, zastřelit. Kde máš moje ochranka? Šup. Chce nás okrást. Chce nás okrást. Naproto. Ha, guard. Jdeme na něj, pojď. Dobrý. A oni vždycky přežijou jen tak tak, to je jedna dokážou být, no. Hned se jdeš ošetřit, jak jsme na tom s lékárnama. Jak to, že máme jenom jeden medkit? Součástky, dvě tady potřebujeme, tři. Tři součástky, to už je docela v pohodě. To už se dá pokrejt. Tady se dělají součástky. Nemáme medic plant. Tady někde musí být mediky. Jo, tady jsou medic, ale nikdo je nešel zpracovávat. Hambo vám. Styďte se, parchanti. Hlavně, že tu makáte, parchanti, no. Hlavně, že je to tady. Škoda slov. Co kdybyste mu šel někdo pomoct? Ne, nehrozí. Jasně, chápu. Dobrý, já se s tím smířím. Já se s tím smířím. Naprosto. Naprosto normálně. Tak. Nicméně my musíme postavit teďka ještě zařídit. Došel na panel jeden. Ale zase prostě přísun energie, protože jak jsme na tom z Power Grid, budeme asi na tom špatně, ale tady už se nám to rozrůstá. A ještě potřebuji semhle dát jednu budovu, jednu jedinou budovu aspoň, aby to bylo soběstačný. A to, jestli zahájáte dobře, a už nějakou dobu sledujete, tak je to biodom. Jo, dobře, máme tady, ale prostě biodomu není nikdy dost. To musíte chápat. Takže, jo a mine ještě jsem zapomněl tady dát, takže... I exteriér to je? Mine? Jo, tady. Hezky do hory. Propojit s východem. Vše super. Tak, jídlo tady máte, papkajte, papkajte, tak. Jo, já vím, co jsem zapomněl. Úplně tu nejhlavnější část tady toho úseku. Co takhle jsem dal taky nějakou věc na sklad. Ne, to Riddicka nenapadne. Ale dobrý, tady ty součástky už máme, takže tady to jedno už přestaneme. A postavíme build, exteriér a potřebujeme... Dáme ještě jednu wind turbínu. Dáme ji, nebo to zkusíme dát semhle už. A ještě jeden solární panel, build, solar panel. Tak. Potřebujeme prostě, aha, jsem zapomněl, tady ještě potřeba. No což. Nejsou free, takže asi už to můžete opravit. A máme problém, spíš tady došlo železo, takže oni musí to tahat ještě ze zadního skladu někde, co? Sakra. A Blizzard imitant, no výborně. Takže jako to nemá, jak moc jim to ubírá. Nevím, jestli Blizzard jim ubírá život nebo ne? Já myslel, že jo, ale... Ne, tak neubírá. Jenom, že jsou strašně pomalí. Ty krása, taková kolona. Zkusíme zrychlit, doufám, že se nic nestane. Ale mají vždycky hlad strašný pak. To je komický tohleto. Jo, ten se už vrací. Jak je na tom? Ten je na tom dobře.
Tak, co ty si, jak se na tom? Máme vás hlídat. Jo, tak sakra, ubírá jim tu život. Takže prostě... Ne, já je nechci. Nehoří, že oni mají prostě prioritu tady to. A dobrý, že stalo Blizzard, výborně. Jako sice nám byl teď jako prospěchu, jo, ale nechtěl jsem, aby mě vyzhebnuli všichni inženýři. A workři. Takže jako, tady už se tam staví tohleto. Což je super, tak. A k poslední dvě části, takže tady dáme biodom, semhle dáme sklad a propojíme to. To bude dobrý. Asi myslím, že bude dobrý, hůst ne. Tak, jak se má to s energií, přísunem energie, bychom měli být docela dost na tom teďka. Dáme, kde to je zase? Base management, grid. No. Máme 466. Přitom, že vítr jaký? Docela plnej, no. Paru monarch, oh. Ano, generujeme spoustu energie. Protože nám žerou spoustu energie ty budovy. A to jsme ještě nepustili ten blok, jo. Bacha na to. Co je tohle? Jo, trader, super. Hned tě skupíme. Já bych chtěl tohle docela, ale... Nemáme co mu nabídnout tak trošku, takže bohužel. A co mu dáme za tohleto? Tohle to bude potřebovat. Bioplast. Tak mu to zaplatíme normálně, že jo? Jaký pak se repetičky? Tak, trade. Potřebuje součástky, to je jako. Radar, zapneme. Takže. Já se bojím to potom pouštět, tohleto sídlo. Tak ale nicméně musíme pokračovat ve stavbě. Kantýnu máme. Potřebujeme, kde to je zase. Já se to nevidím, biodom. Takhle. Build. Storage. Tak. Potom tady odsaď asi vyvedem nějakou tu nemocniční část a tu poli... ochranářskou, nebo... Prostě policejní stanici. Řekněte si to bude, jak chcete. A vy zrychlete, makam, jedu. Tak, zatím můžeme začít dělat domečky. Domečky máme všichni rádi. Domečky. Postýlky. Není člověk, který by neměl rád postel, si myslím. Takže tak a jedeme. Postel. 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 Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Výborně. Tak. Jak jsme out of sphere? Nic jsem teďka přivezl. To přivezl, nakoupil. No tak. A tři. Čtyři. Jak to? 4, 5, 6, 7. To je krásné šesté číslo v té kabince. Sedmička. Nad ničím nepřemýšlejte, prosím, pěkně, jo? Jo, to je ta věc, které jsem se teďka bál. Sakra, ne. Oni začínají umírat. Kvůli tomu, že mají hlad, já jsem měl počkat chvíli. Sakra! Já to snížím, já to zpomalím na chvilku. To je ta věc, co se stane, když chcete moc věcí najednou po všech. Takže tohleto nechci, aby byl pod nátlakem. Kde ještě nátlak? Tady je nátlak. Musí se vypnout nátlak, prostě musíte se jít najíst. Co vy? No, to není dobrý. To vážně, ale vážně není dobrý. Co chybí tady?
sakra, chybí součástky, já to snad budu muset zrušit. Tady to je celý dobrý. Oni teď se nebudou najíst, to je to nejhorší na tom. Oni jsou unhappy. Jdou se ožrat. Vy jste na tom vytrýli, nesete to železo. Vy jste na to dobře. A co ty ostatní, to jako... Počkat, tak to... To jste se vyměnili, nebo ne? Hlavně se běž najíst, prosím, běž se najíst. Máš kantýnu hned tady, aha. Tam nikdo nepřijel jídlo, jasně. Ne. Dobrý, hodný kluk. Běž se jíst, běž jíst, běž jíst. Já tě budu sledovat. Tak, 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 tak. Kam jdeš? Ty idiote. Běž se najíst. Oh, tak dobrý, jde se napít, výborně. A teď se běž prosím najíst, tak. Aspoň někdo. Tak dobrý, ty se najedli. Jo, super. Počkej, jak se na tom zídlem vůbec? No, vypadá to, že je to v pohodě. A pár lidí jsme obětovali. Je to pro dobro společnosti. Musíte mi věřit. Bylo to nutné. Tato mise, tento plán si žádá oběti. Takže tohle můžeme postavit. Všechno může se postavit, výborně. Ne, prosím, neuděláš tu blbost. Dobrý, není tak blbej. A už myslím, že tam zůstane. Oh, Goliáš. Ale my zase nemáme věci. Ale má spoustu součástek. Aspoň něco. Něco koupíme málo. Co mu za to nabídneme? Zeleninu. Tu bude mít určitě rád. Trocha zeleniny jako ještě nezabila. Tak, storage has been completed, výborně. A my se blížíme do finiše našeho dílu. Jako nějaký pokrok si myslím, že jsme udělali. Tak ve svět, když jsme přišli sem, začali jsme tady s tím. Teď tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mám nějaký budovy, takže nějakých 15 nových budov máme prostě postavených. Taky nás to stálo docela dost železa. Ale prostě stálo co to. Přinesli jsme oběť nejvyšší. To, že nám umřeli lidi. Jak? Co nám všechno umřelo? A vidím pořád zhruba stejný počet lidí, takže... Dva inženýři myslím, že zabili. A nějaký workři, možná. Very poor, very poor. Nevím, protože se rozšiřujeme. Medical supply, jak to? No, hlavně, že tady máme medicíny, jak? No. Nebudu už zprostej. Tady by si šel zřepnout ten doktor. Těch máme 5 těch mediků, mě by zajímalo, co fakt dělají ty doktoři. Ten někde žere určitě jenom, a cpe se. Naučit mýho podniku. Ne? Ne? Nevadí. Nicméně, já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, zanechte like, popřípadě odběr. A uvidíme se u příštího dílu, který asi už bude poslední z Planet Base. Uvidíme. Ale nechte se překvapit. A já se vám tedy pro dnešek loučím a uvidíme se příště. Takže čau.